Takže, herobady, já vás tady vítám u dalšího videa, tentokrát opět z hry Zaklínač 1 a já z tu hru prvně všeho uložím, což je naprosto nezvyklý start, ale je to proto, že natáčím ten díl vlastně po tom, co jsem dotočil ten minulej. A hrozně rád bych přišel o svůj postup, takže si to radši uložím. Tak, a jak jsem minule slíbil, půjdeme tady do vybrat Laštovičník. Nebo berberku a tak dále. A až tohle to všechno uděláme, tak bychom mohli jít do té jeskyně, kde budeme hledat Livordinova přítele, společníka a tak dále a tak dále. Tak, ohniště ne, to už nepotřebuji. Ať v té jeskyni žije cokoliv, rozhodně to nebude přátelské. No, to nebude. Tomu nikdo nevěří, že to bude přátelský. Echiops, no. Jako s Echiopsima je největší problém to, že prostě pokud se u nich netrefíte tím silným stylem, tak je tady mlátíte 300 milionů let, jako. No počkejte, ještě na nás bude víc, a až to budou ty větší Echiopsy, jako nevím, jak se jmenujou, ale... Jej, další Echiops. Tak, pojď. I ty jeden malej, no tak vidíš, že to umíš. To jsem rád, že si tě tady můžu vybrat, děkuji. Tak, co to tady máme? Je to je východ. Tam ještě jít nechce. Teda tudy, jestli se pašuje zboží, tak to abyste si sebou vždycky brali jednoho zaklínače jako ochranku, že? Nevím, kolik toho potom vyděláte. Jestli to za to riziko vůbec stojí. No jako, zcela upřímně, ten kýb se neumí hejbat, jo. Takže, jako, pokud bych byl pašerák, tak bych to asi jenom proběh. Ha! Echiops, který se nedá vybrat, dobře. A tady už někde vylejzá další Echiops. Nažraný Echiops, no výborně, skoro bych řekl, že vím, co spapal, tě. A je docela poměrně vzadu, tě. To znamená, že on to chtěl taky jen tak proběhnout, ale očividně se mu to nepodařilo. Tak, dobrá. Takže, takhle tohle zkusíme ještě trošku pozabět. No tak, předveď mi, že umíš umírat. Ano, umíš umírat, bezo. Tak, jeden Echiops. Tenhle se vlastně vybrat nedal. Tady vybereme ostatky. A hele, lepka. Stín smrti. Musím pohřbit, jasně. A já nevím, jestli to pro nás svědební plán udělám. Tyjo, tohle to bylo fakt těsný, jako. Teďka bych fakt hrozně nerad s něčím bojoval, s čímkoliv. Já zrovna jsem říkal, že bych hrozně nedat s čímkoliv bojoval, ale před Echiopsem vážně utíkat nemá smysl. Protože je fakt slabý. Já si jen potřebuji dát tady vlašťovku. A už tě jdu zabít. Teda já utíkám běžně před nesturama, protože se mi s nima nechce bojovat, ale... Dneska... Tenhle Echiops zabiju, protože je nejspíš poslední v této jeskynce. A... Abych řekl pravdu, tak mě nijak nevzrušuje, takže ho radši hned zabiju. Tak, děkuji. A já tady hezky půjdu takhle do východu z jeskyně. Tak, já jsem vám. Já jsem si potřeboval stěžka oddýchnout, protože jsem už poměrně unavená osoba dneska, ale tak to vůbec nevadí, protože jsem před chvilkou vstával a probudil jsem se rovnou unavený, což je strašně super. No. Každopádně, to je asi moje nejčastější slovo, to každopádně, no to nevím.
Teďka totiž půjdeme tady za velebným pánem, protože jak jistě víte, tak my toho máme zachránit nebo pohřbít. Takže já bych ho chtěl pohřbít, kde pak je velebný pán, dobrý den. Však já bojuji s nestvůrami. Mluv rychle. A hele, to by už nezlobí vousy. To je super. Aha. Chtěl bych pochovat jednoho člověka v kryptě pod svatyní. Nemožné, ale... U věčného ohně padl si na hlavu? Myslíš, že si se můžeš přijít s mrtvolou a žádat pohřeb? Krypta je místo pro ty, kdož si ho zaslouží. Co pro tebe můžu udělat já? Věčnému ohni musí sloužit bez vedlejších zájmů, hříšníku. Svět je plný hříchu. Zanes oheň do kapliček a já ti dovolím. Aha, takže já si musím splnit to s tím, jo. Dobře, tedy. Obyvatelka městečka, starší měšťan, dobrý den. No, já se podívám, co máme za úkoly. Takže máme tady, a ne, to jsem nechtěl, chtěl jsem. Tak, Berengara to jenství, to je na celou hru, Grav Kostky, to je taky docela dlouhý, lidé a nestůry, a jasně. Pokrové kostky nováček. Zahrál jsem si partičku, kostek se zlotanem, čo je, jo tady. Kostkách jsem čím dál tím lepší, už jsem vyhrál na všem hráče, chtěl bych si půjdu to povědět Zoltanovi. No jasně, půjdu to povědět Zoltanovi, ale Zoltan se mnou o tom nechce mluvit, no to je super. Porazil jsem pěstním souboji tu z toho Freda, měl bych si najít silnějšího soupeře. Jasně. To je v pohodě, za knižská tajemství, to je taky na celou hru, takže já myslím, že teď půjdeme plnit to v té kapličce. To znamená, že si musím zdřímnout, protože to se dá plnit jenom nocně. Aha, jo, a jak jsou ty kapličky rozmístím? Takže já chci skončit tady, abych to pak rovnou odevzdal, takže to potřebuji běhnout odsud. Jedna svatyně, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, výborně. Takže já si doběhnu tamtý. Tam je myslím rovnou oheň, takže tam přespíme do večera. A co to je? Co si zač? Kramářka. Ty jsi zaklínač? Jak to víš? Nedávno jsem někoho podobného viděla a zeptala jsem se na něj velebníčka. Nevím, jak se jmenoval, ale chtěl se dostat do města. Podařilo se mu do vizi mi dostat. Nevím, byl za velebným pánem, možná žádal o pomoc. Víš o něm něco víc? Nic, co bych už neřekla. Tak mi pověs něco jiného. Pověs mi o tom druhém zaklínači. Moc o něm nevím. Tak si vzpomeň na to, co už jsi řekla. Mluvil s velebným pánem a pak odešel. Vypadalo to, jako by se bál. Díky. Tak to zní dobře. To maso vypadá divně. Přišel zčichat nebo nakupovat. Odkud je? Do toho ti nic není. Jestli nechceš, uhni dalším. Nezdá se, že by tady stála fronta. S Bohem. Tak to ano. Dobře, jo, co nám řekne chudý chlapec? Jak to, že máš vlasy bílý jako mlíko? No, to je dlouhá story a není pro slabý povahy, takže. Asi tak, no. Ale teďkon si tady ještě takhle proběhneme trošku dopředu. Zamčené dveře. V této hře bohužel zamčené dveře odemykat nejdou. Tak. Čemeřice, vaštoviční. Tyhle bychom všechno měli sbírat, ale já jsem na to hrozně moc líný. Takže to sbírat asi nebudu a pak si budu stěžovat, že mi něco chybí na nějaký lektvar. No jo, to jsem celý já. Tak, už bychom za chvilku měli být to ohniště, aby jsme splnili v tomhletom díle ty kapličky a odevzdali ten úkol pro toho. Jo. Tak by to snad mělo být. Ohniště, ohci, ohniště, ano, dobrý den.
Tak, mám tady něco, co bych měl dělat? Ne, takže budeme spát až do večera, ještě takovou hodinku díl. A za tu noc snad rozsvítíme všech pět kapliček, odevzdáme to velebnému pánovi, pak pohřbíme toho chlapce v té kryptě. A bude. Tak, super. Tak, pak máme první kryptu, jo, přesně přede mnou. Takže já se tam dám rovnou svatyni, teda kryptu svatyni. Tak, běžíme. Oni za chvilku na nás začnou běhat bergesti, takže se nebojte, že by tenhle ten díl nebyl až tak úplně zábavný. Chudák poutník, ten asi to nepřežije, no. Bergest. Jak jinak. A jak vidíte, jak naše kombo už se prodloužilo. Což je super. Protože tím pádem dáme větší útok. Tak a já jsem sem chtěl dát svíčku. A to mi jako chci říct, že teďko to ještě plnit nemůžeš. Slíbil jsem velebnému pánovi, že tady na noc zapálím oheň. Aha. A ano, na noc. A jako to tady vážně musím čekat až do noci. 8 hodin nestačí, ne? Ale Bargest už na mě zaútočil, jako. Ale to není nikdo strejdo. Hele, takže, ohniště pořád ještě se nezaslo, což je super, a já si tady ještě takový 2 hodinky zdřímu a budu nejspíš spát až do půlnoci. Ne, to ne. Takhle do 10, to by snad mělo stačit. Tohle by snad mělo stačit. Tak, teďko bychom měli mít něco jako 10:30. Ano, spousta bargestů kolem mě. Co je? Kam ty bargesti jako všichni zmizeli? Zvláštní. Tady byli bargesti, pak tady nebyli bargesti. Pak jsem si pěk bargest, který tady vůbec nebyl, tyjo. To je hrůza. No, vůbec mě nezajímají. Zabiju všechny, kteří budou se mnou vaši kapličky, co vy na to. No, co, doběhnete za mnou vaši kapličce? Cítíte se na to? Ne, necítíš se na to. Ale ty ses na to cítil. Což pro tebe není vůbec dobrý. Koukám, ty se na to cítíš už taky, jako. Ne, necítíš, dobře. Tak, tady máš první ohýnek. Jinak, spoustu lidí, když já jsem tohle hrál poví, tak jsem se to tak snažil udělat a to rozdíl jsem určitě nadával. To je to rozhodně, že když odvádíte tu vestu hůd, tak rozhodně ty kapličky dosvěcejte, je to fakt špatný nápad. Má fakt málo životu. A to už jsem předtím říkal, já to jenom připomínám, kdyby čirou náhodou jste to takhle chtěli plnit, tak ne, tak to nefunguje. Tak to rozhodně fungovat nebude, jako. Ne. Ne, já jsem nic neviděl, ani tohle jsem neviděl. To zelené světlo, to určitě nebyl Bargest. Poutník. Proč já musím takový ten zachranitelský komplex a chtít každýho zachraňovat? Nech toho kupce bejt! No, dobrý, já myslím, že těch lebek bargestů už mám až požehnaně, takže... A ty ostatky by navíc mizet neměly, takže abych si měl mít možnost vybrat zase příště, tak... Kde je ta kaplička? Aha, já se mě zahnu doleva. Mě úplně svádíte, abych si je vybral, protože já mám takovou tu úchylku z těch ostatních her, že opravdu to musíte být úplně všechno, tady to úplně takhle funguje. Tak, kaplička věčného ohně, dobrý den. Děkuji. Kde je další? Tady po cestě, ano, tady teď už půjdu jenom po této cestě a měl bych narazit úplně na všechny. Tak, to jsem rád. Tak. Aha.
Dobře, no tak jako když už jste mě tady takhle píčili hezky, tak tohle si nenechám ujít jako. Tady pořád slyším tu opičku, která sice nevím co tady dělá, každopádně tenhle Bargest umře, tak. Tak a já momentálně odcházím. Odcházím pryč. A doufám, že odcházím správně, ano. Kaplička přede mnou, Bargesti nejsou nikde, super. Kaplička věčného ohně už předposlední, což je naprosto super, protože Bargestů je tady pořád požehnaně. No tohle si vážně přehazovat styl nebudu, jako na toho posledního Bargesta. Navíc oni se většinou objevují ve skupině. Já jsem úplně zapomněl, že je úplně nejlepší si z začátku dávat ten skupinový styl lepší, ale tak co už. Stejně ty rychlý styly a ten silný styl pak budeme potřebovat. No každý je totiž na něco. Tak, bezva, a já bych teďka potřeboval ne dveře do kapličky, to mi je k ničemu momentálně. Aha, vy už tady nejste. Už jste zase zmizeli, tak by to mělo být, tak se mi to líbí. Velemý pán, dobrý den. A, ty už máš zase něco s vůsama, chlapče, ty jo. Aha, tady. Tohle přesně potřebuji. Lžeš, před chvílí tu jedna žena lamentovala. Jejího muže bestie roztrhala. Říkal jsem ti, že to nebude fungovat. Kde je má odměna? Kletba musí být silnější, než jsem si myslel. To všechno kvůli té prohrané ženštině vědmě Abigail. To víš, že jo. Mohla říct víc. Chceš se zaplétat s tou bezbožnicí? Říkám ti, to ona na nás bestii a další neštěstí povolala. Možná, a nejdřív si s ní chci promluvit. Ne. Chci zjistit, kde se tady bestie vzala. Zjisti to a pak mi to přijď říct. Udělám to za 300 orénů. Naše ves je velmi chudá. Můžeme ti nabídnout 200 orénů. Do toho. Ale to jsem nechtěl, já hlavně chci úplně něco jiného. Mluv rychle. Chtěl bych pochovat jednu. Zapálil si věčný oheň. Jsem tvým dlužníkem. Jestli to chápu, tak domluveno. V podzemí najdeš rozpadající se sarkofág. Sarkofág? Můžeš ho pochovat v lese, pokud ti to nestačí. Tak asi ten sarkofág. Tak díky, to znamená, že musíme schody dolů. Jo, ale tady to není, že? Hele, víno, dobrý den. Aha, já mám plný inventář, tak prý ne. Ale je tlinino proroctví, vážně. Já jsem si tohle pořád ještě nepřečet. No to je jedno, tak já si to přečtu teď. No výborně, tak tohle nechci. Já tady mám zase spoustu jídla, tyjo. Hlavně tady mám spoustu lebek Bargestů. No, si jich nechám 6, no, to mi snad bude stačit, při nejlepším, když jsem to ještě něco potřeboval. A děkuju. Děkuju. Já jsem to nedám, tak já to rovnou zahodím. Tohle asi taky rovnou zahodím. Hrušku taky zahodím. Jo, já mám pořád spoustu věcí, tyjo, tohle bych chtěl asi prodat. No dobrý, sud. Co máš sudu? A červené víno, výborně, dobrý den, to si taky vezmu. Tohle si taky vezmu, tak děkuji. Tak, teď půjdeme ještě bude vzdat ten úkol pro kupce Lívordína, protože už bychom se měli s tímhletím okolím vizimi trošku pohnout. Ne. Tady je zase vesnická domobrana, to jo. Je vždycky tam, kde byste ji nepotřebovali. No, děkuju, dobrou noc.
Máte štěstí, tyjo, že jsem vás nenechal umřít. A to je jedno. Každopádně koukám, že budeme muset pak vyrobit nějaký vlaštovky, protože už máme jenom 3, ale tak... To je jedno. Tak, uděláme si jeden velký výbuch. Bum! Aha, já na to nemám dost magie, dobře. Tak, dobře. Co bysme... Jo, vlastně jo, ty koncí jde za ten kopr to líbo, mě nějak nechává paměť, myslím, že to není vůbec dobře. No, to je jedno. Takže, každopádně bychom si to mohli shrnout, takže už jsme splnili všechny kartičky až na jednu a to až na konci téhle série, respektive toho téhle kapitoly, potom jsme splnili nějaký úkoly, zahráli jsme si už se všema těma hráčema pokrovejch kostek, splnili jsme úkoly pro Horena Broka a tak dále, teď nám chvíli dostat úkol pro Leewardina. Ještě ten antrikvariář tam je, že? Ježíš Maria Ghoul, vážně? Co chceš? Takže ty jsi oba zabil, jo? Já si tady hraju s Ghoulem a ty mezi tím oba zabiješ? Chudák vesnice, ty jo, až ji budu opouštět, tak tady bude nula obyvatel. Ale toho Ghoula si chci vybrat, taky si chci vybrat tyhle ty dva strejdy, jako. 4 orény. 4 orény a křesadlo, výborně. Co máš ty? Já chci 10 těch lebek, takže... Ještě jich pár musím pobít, tak to je plně jedno. To je tady jsou na každém kroku. No, to byste měli, když máte otevřenou bránu, jako. U nás se vždycky říkávalo, mám žízeň, že se o ní můžu opřít, jako. On tady zase nebude, že jo? No, jasně. Aha. A tohle už si s tebou rád nechci, no dobře. No tak se tady vyspíme dopoledne. Co chceš? Proč tak pon... Co to? A... Za pět... Za pět orénů známý krále Flautist. Není se co divit, velebný, nejd dobře... Ježišmarja, tohle už jsme jednou slyšeli, no... Olafe, já chci ale pokoj. Možná pokoj od tebe. To jsem taky nechtěl. Co chce? Máš pokoj pro tebe. Pět orénů, děkuji. Tak, poledne, tak ještě se stojíme za antikvariářem a za kupcem Leewardinem. To se moc nemáš. Já vím, že tady někde jsi, a tady jsi. Něco. Tvůj tovaryš už nežije. Tady jsou jeho ostatky. Co ho zabilo? Ekinapsy. Věřím, že splníš dohodu a pohřbíš tělo. Ale... Tak jsme se domluvili. Buď ho slušně. Co si představuješ pod pojmem slušně? Není nic lepšího než krypta pod... Dobře, to už jsem ale udělal. Něco... Čeho ty máš zboží? Já ti každopádně chci prodat tohle. Jo, opravdu chci prodat předmět, protože... Ale nic nepotřebuju, tak a... A co mám dělat? Sakra. Jo, teď já jsem ho tam nepohřbil nakonec. Ježíš Maria. Já jsem vlastně vez do sklepa, ten sklep jsem celý vybral. No dobrý, no tak to jdeme ještě udělat. Fitolo, Fitolo. Už ti někdo řekl, že jsi hrozně chytrej? Doufám, že se sem stihnu vrátit, než Leewardin na antikvary, jestli zase odejdou. Kudy, kudy, tudy, tudy, tudy a doleva. Jaj. To je hrůza. Mogu si kliknu až tam a
Takhle funguje, protože nemám nastaveno, že chci ovládat nižší. No, bolí mě, sežere tě hnedka, to je básnička. To je opravdu poučná básnička. To je. Co mě zajímalo, co ho bolí a co jí sežere. To je. Malí děti, já nechci vědět, o čem se to bavili. A vážně? No, to je jedno. Na tvém místě bych se s tou zbraní před strážemi nepřetal. No, neboj se. Stráže mají rádi, když tady nejsou kolem potvory a potvory zase nemají rádi moje zbraně. Tak, já bych potřeboval do kapličky, děkuju. Děkuji. Tohle jsem zrovna potřeboval. Ano, oltář. Tak, co pak máme na oltáři? Ale. Dobrý den, středně silný alkohol. Skřínka, ano, dobrý den. Tak, a co máme tady? Sarkofág. Ale, král honu, dobrý den. Pamatuješ se na mě, bílý vlku? Samozřejmě. Ty a ta tvoje sebranka jste mě pronásledovali. A stále v tom pokračujem, i když pronásledování už není to pravé slovo. Proč? Jen dohlížím na vyplnění proroctví. Řekněme, že ti věřím. Jak se to proroctví týká mě? Proroctví je jako meč se dvěma břity. Ty stojíš na jednom a ten druhý znamená... Aha. Smrt. Budu tě sledovat a čekat, až uděláš chybu. To není všechno. Na jedné straně je smrt, ale i svobodná vůle. Najdu salamandru a naplním svůj osud. Budu čekat, vlku. Andrian va, Saufleo, Tuvle. Dobře. Vysmíváš se osudu, ale osud je jako dvoubřitý meč. Ty jsi na jednom ostří a to druhé znamená smrt. Ne, to my teď zemřeme a kvůli tobě. Smrt tě pronásleduje na každém kroku, ale umírají jiní. Kvůli tobě. Tak to je ono. Ježišmarja, Leo, vážně? Takže si on dát X-ko, jo. No, stejně nemáš šanci, jak to tak vidím, jako chudák Leo. Tak, dobrý den. O, ano, výborně. Jinak s ním vůbec bojovat nemusíte, jo, když jakoby zvolíte správný odpovědi, tak to ten příběh může vyvíjet jinak a to respektuje ten rozhovor a on pak s vámi vůbec nebojuje. Ale ten runový kámen se fakt jakoby hodí, takže... Ale teď momentálně chcete ještě odevzdat ten úkol tomu Leewardinovi, protože jsem vám to slíbil, a ještě splníme to antikvariest, aby jsme to měli nějak tak všechno pohromadě a mohli se příště vydat na další úkoly. Nemám to v plánu, babčo, ale díky, že se o mě stará, že aspoň nějaký vlídní slova v tomhletom kraji, kde mě fakt nemají rádi. I když ono, kdybyste sledovali ten seriál, který byl teda úžasný, já teda nemám moc rád ten film, ale ten seriál je naprosto super. A to je prostě úžasný, i knížky o Zaklínači jsou naprosto super. Takže pokud byste náhodou neměli co dělat a nechtěl se vám číst, tak si puste seriál. Pokud jste fandové do čtení, tak rozhodně doporučuju, ty knížky jsou naprosto super. A Mr. Lovčí s tím už nemáme co mluvit, protože pro ní nemáme žádnou trofej. A tady už myslím v tomhle kapitole žádná není. Takže asi tak. A jelikož máme dost zlata,
tak si myslím, že bychom mohli zatím antikvariástou, nebo jak se ne. Prostě k zatím knihu molem, tak otevřím tu bránu. No, říká se to, no. Říká se to. Já mám kamaráda, ten pracuje u armády a říká, že ho to tam docela baví. Ono asi záleží na nátuře, no. Výborný, nerobí. Něco nové. Pochoval jsem tvého společníka. Je smutné, že skončil takhle, v takové zapadlé vesnici. Byl to slušný pohřeb, má dokonce vlastní sarkofág. No což, děkuji ti. Nezapomněl jsi na něco. A tady máš těch 200 orénů. Děkuji ti, Rivordine. Tak, a tady jsi, antikvarista. Zatraceně, budu muset prodat. Tak, všechny knížky, které jsem ještě nečetl. Jo, chci si rozdělit talenty, ale ne teď. Tohle jsem ještě nečetl. Dějiny světa. Tak, tu knihu si už četl. Pohádky a bajky. Konjunkce sfér. A já myslím, že ty knížky se mu dají pak zpátky prodat, i když je přečtete jako přeměrča. Takže se mi tady vyjazoval naprosto zbytečný. Tak, tohle všechno, tohle jsem ještě nečet. Já se podívám, jestli pak mě musím mít znova. Ne, až tohle všechno přečtu, já to teda zkusím, protože chci vědět, jestli se mu dá prodat zpátky. Tak, děkuji. Děkuji. Jak pokud si to chcete číst, tak si to můžete stopovat, protože já to opravdu číst jako mi nebudu. Tak a ještě z rikánskou tu. Dobře, takže četl, výborně, dobrý den. Ano, dá se ti to prodat, super. Tak si to vem zase zpátky. Vůbec to nechci. Tak, super. A ještě je tady jedna věc. Já to já nevím, doufám, že s námi bude mluvit ten trpaslík, ale je jediný, kdo nám tady může vykovat ten slušný meč, takže to taky udělám. Kde si trpaslíčí kovář tady dobrý den? V kryptě. Poslouch. A tady. Meč z meteorické ocely. Ale vážně. No neříkej. Pojďme si promluvit o zbraních. Dones mi tři různé rudy a já ti vykovám skvělý ocelový meč. Podívám se po těch rudách. Ještě jedna věc. Za 35 orenů ti prodám tenhle skvělý tuk na meče. Není to úplně legální. Tak to jo. Ale já ty peníze fakt potřebuju. No vypadáš na to, no. Tímhle tukem můžeš opravit zrezivělé zbraně. Je v tom sádlo a pár dalších věcí. Poslouchej. Mám práci. Cože? A ty už jsi ty rudy vzal? Ne, nevzal. Mám práci. No dobře. Tak, jelikož už to video má stejně přes půl hodiny, tak a já ten meč vážně chci ještě v tomhle díle, tak stejně rozdělíme talenty a zkusíme za ním zajít za hodinku. Takže talenty, skupinový styl, paralýza, ne, tohle chci, tak ano, dobrý. Tak, na hodinku si zdřímni, tohle to volniště má velkou výhodu, nemusím platit tomu větři duchovi 5 orén. Ale bedenkář zvězi mi, tak to já si z toho ještě promluvím. Co je? Máš něco, co jsem ještě nečet? O podzemních rostlinách? To jo, ty máš ještě něco, co já jsem nečet. Tak to já si to rovnou přečtu. Zelená plíseň, no to je lahoda. Pojďme si promluvit o zbraních. Dones mi podívám. Ještě jedna věc. Nemá. Poslouchá.
Dobře, překovej mi meč. Ale to je prostě hrozně drahý. Jo, poškození 40%. Jo. 1000 orénů, to ani nemám jako 1000 orénů. Poslouch. Proč místní lidé pronásledují nelidi? To je stejné, jako by se ptal, proč chodí liška do kurníku. Prostě to tak je. Lidi, trpaslíky a elfy vždycky nenáviděli. Nerozumím. Tak zajdi za tím Parchantem Brogem. Já to chápu. Poslouchám. Dobře. No. S Bohem. Každopádně, tady teda asi ukončím a ten meč si dáme hned na začátku příštího dílu, protože já vážně jako nevím, jak se toto S na to budu muset podívat. A takže, já vám děkuji, že jste sledovali toto video, pokud se vám toto video líbilo, tak si nezapomeňte kouknout na další video, třeba ze hry Zaklínač nebo z nějaké jiné hry, kterou najdete na mém kanále, já se na vás taky u toho videa budu těšit, takže zatím se, ona dá přátelé.